Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás se zdraví Vítek, já vás vítám při posledním třetím dílu Utajených démonů nacismu. V minulém díle jsme se podívali na praktickou pomoc od Američanů a Britů natvrdo přímo nacistům. Prozkoumali jsme, jak Američané i Britové podporovali Hitlerovu německou třetí říši, jak materiálně, tak i finančně. Podívali jsme se na Rockefellerův Standard Oil, dnes je mimochodem původní Standard Oil rozdělený na více firem, například ExxonMobil, Chevron nebo ConocoPhillips, poslední Conoco spadá mimochodem pod DuPont, ale všechno je to Rockefellerovo impérium. Rockefeller podporoval nacisty nejenom před, ale i během celé druhé světové války. Obřími zásobami ropy, gumy, respektive kaučuku na pneumatiky jejich vojenských vozidel. Podívali jsme se i na anglického krále Edwarda VIII., který vyjadřoval otevřené sympatie Hitlerovi, se kterým se setkal rok po jeho abdikaci, roku 1936. S Hitlerem se setkal roku 1937. Dále jsme se podívali na dceřinou společnost Opel v Německu, spadající pod americký General Motors. Právě viceprezident této General Motors velmi mohutně podporovala Hitlera a pokud by Opel nevyráběl v Německu nákladní vozidla, vojenská auta, Němci by skoro nikam nedojeli. Podívali jsme se také na Henryho Forda, zakladatele legendární automobilky Ford, jehož fotku měli nacisté vyvěšenou ve své mnichovské centrále NSDAP. Nejen proto, že napsal knihu Mezinárodní žid, ale také proto, že také na jeho těžkých nákladních autech, Fordových autech, mohli nacisté vést svou válečnou mašinérii, stejně jako na trupech letadel i motorů do bombardéru U-88, které Henry Ford vyráběl, respektive Fordova automobilka. Thomas J. Watson z IBM byl také devotním obdivovatelem Adolfa Hitlera a i na jeho děrné štítky IBM jsme se podívali. Vytetovaná čísla vězňů v koncentrácích byla identifikačními čísly, která se zanášela právě do systému děrných štítků americké IBM. Na konci minulého dílu jsme se podívali také na banku Union Banking Corporation, řízené dědou ex-prezidenta George Busha mladšího, Prescottem Bushem. Banku mimochodem založil železniční magnát a také člen eugenického hnutí Harriman, také finanční podporovatel Harriman tohoto eugenického hnutí, a přes tuto banku provozoval Prescott Bush a Harriman uhelnou a ocelářskou společnost ve Slezsku u nás, kde pro ně makali nucení dělníci vězni z koncentráku. Samozřejmě spolu se dvěma dalšími nacisty vlastnili tuto firmu. To jsme se dozvěděli v minulém díle, proto opět, milí posluchači, pokud jste předchozí dva díly neslyšeli, rozhodně si je nejprve poslechněte, abyste měli patřičné znalosti a návaznosti pro tento díl třetí a finální. Ohromující kapitolu představuje naše československé zlato. Právě na našem zlatě si můžeme náležitě demonstrovat, že jsme pro ostatní velmoci jenom opravdu užitečnou rohoškou, jak s námi vydrbat a rozemlít nás mezi mlýnskými kameny. Germáni a anglosasové z různých důvodů latentně opovrhují podřadnou slovanskou rasou. Nemyslím teď řadové lidi, jo, obyčejné lidi jako my, ale myslím establishment, řekněme akademickou sféru, politiky, průmyslníky. A právě na zlatě to bylo nejlépe vidět. Na konci 30. let minulého století jsme měli přes 96 tun měnového zlata. 96 tun měnového zlata, ještě jednou to zopakuji. Protože vzrůstal tlak nacistů na Československo, naši představitelé se prozíravě snažili dostat co nejvíce zlata za hranice. Tady to mysleli ještě dobře, protože nemohli tušit, že bude takový problém ho dostat zpátky potom. Do roku 1938, tedy před Mnichov, se takto podařilo převést zhruba polovinu našeho zlatého pokladu, zejména do Velké Británie. A tady jsme si později zadělali na obrovský problém. 30. září 1938 přišel osudový Mnichov, 15. března 1939 obsadili nacisté Čechy a Moravu. To všechno známe, to všechno víme. Nacisté se okamžitě zmocnili tehdy zlata uloženého v našich sejfech. To jim ale pochopitelně nestačilo. Proto nacisté požádali prostřednictvím Národní banky pro Čechy a Moravu, což byla bývalá Národní banka Československá, o zlato uložené v sejfech Bank of England. A představte si to, že tato banka, tedy Bank of England,
ku podivu okamžitě vydala nacistům zhruba polovinu našeho deponovaného zlata. Zhruba 23 tun ve Velké Británii. Takové chucpe naši představitelé převezli zlato do Velké Británie v přesvědčení, že tady bude v bezpečí. A potom najednou Bank of England vydala bez mrknutí oka 23 tun našeho deponovaného zlata z Velké Británie náckům. Oni si sypou popel na hlavu, že nás vydali nacistům v rámci appeasementu, to znamená nevněšování se, na základě Mnichovské smlouvy. Ale o 23 tunách zlata, které Britové vydali nacistům po naší okupaci, se už vůbec nemluví. To otvírá mnohem děsivější scénář, do jaké míry tehdy Velká Británie podporovala Hitlera, pokud by na Anglii nezaútočil samozřejmě. Kdyby se Hitler nestal neřízenou střelou, která pak útočila na všechny a na všechno, tak Velká Británie by s ním snad spolupracovala i dál. Já připomenu kapitolu o Rockefellerově Standard Oilu, kdy dceřiná společnost Standard Oil v Londýně dodala nacistům olověnou příměs do paliva v hodnotě 25 milionů dolarů v červenci 1938. To bylo poprvé. A v létě 1939, krátce před napadením Polska a po naší okupaci 15. března 1939, si představte, že Angličané dodali nacistům ještě jednou, tedy po druhé příměs do paliva, olovo tetraetyl, v hodnotě 15 milionů dolarů. Takže obrovské dodávky paliva z Anglie pro německé nacisty. Předtím anglický král Edward VIII, strýc dnešní Alžběty II., který otevřeně sympatizoval s nacisty, dokonce se v roce 1937 setkal se samotným Hitlerem rok po jeho abdikaci, a ve finále Britové bez řečí vydávají nacistům po české okupaci naše deponované zlato v Bank of England. To bylo v období mezi první a druhou dodávkou ropy z Anglie nacistům mimochodem. Jaký obraz nám to skládá? Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte dvě tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.